Ahoj, vítejte na mobile.cz, vítejte v korejském Soulu a vítejte na akci Samsung Galaxy Unpacked, velké akci, ve které Samsung ukazuje svoje novinky z řady Galaxy Fold, tablety a nové hodinky Galaxy Watch 6. No a zároveň tady také ukazuje v zajímavé expozici něco o recyklovatelnosti a recyklovaných materiálech, které se dostávají ve stále větší míře do mobilních telefonů, tabletů i hodinek, což je v dnešní době hodně důležité. Možná to na první pohled může zdát jako nezajímavé téma, ale opak je pravdou a v tomhle videu vám ukážu, jaké všechny materiály se dostávají do mobilních telefonů a z kolika procent třeba i váš telefon je složený z recyklátu. Pojďme se na to podívat. Samsung teda to má krásnou expozici, kde je do detailu rozebráno několik zařízení a v těch se můžete podívat, jaké všechny kousky recyklovaných produktů tady jsou. Začneme třeba recyklovanými PET lahvemi. Takhle vypadá zdroj recyklované PET lahve a potom takhle vypadají granulky, které se z toho udělají, aby se mohly použít jako materiál pro výrobu mobilních telefonů. Velmi důležitou součástí jsou také recyklované rybářské sítě. Ty vypadají původně takto a potom se vlastně zrecyklují a připraví se tak, aby se z nich dalo vyrábět do formy takovýchhle malých uliček. No a tady je potom recyklované sklo. Z odřezku se potom vyrábí materiál, ze kterého se to recyklované sklo vyrábí. Zůstaňme možná u toho skla rovnou. Ať už sklo u tabletů nebo mobilů, tak se skládá více než 20% právě z recyklovaného skla. A získává se jednak od třetích stran, ale také třeba proto, že pokud vyrábíte displej, tak ho samozřejmě musíte nějakým způsobem oříznout, to sklo, a kolem vám zůstane relativně hodně odpadu. No a ten odpad Samsung vezme, zrecykluje a vyrobí z něj směs, ze které se dá rovnou vyrobit další sklo. Takže dá se říci, že ani jeden kousek nepřijde vniveč. No a třeba pokud jsme u zadního krytu, tak zde z 20% tady máme tedy recyklované sklo, ale materiál, který dělá tu barvu, to znamená podkladový materiál plastový, tak je až 80% recyklovaný. Takže opravdu některé části jsou opravdu hodně recyklované nebo hodně se skládají z recyklovaných částí. A tady na téhleté mapce se můžete podívat, krásně tady vyznačili, jaké všechny materiály najdeme kde. Takže jsou tady ty rybářské sítě, tady jsou potom barely na vodu, PET lahve, kousky, kovové odřezky a také ty kousky skla. No a podle tady barev uvidíte, jaké kousky kde najdete. Takže potom se tady můžeme podívat, že například si vybereme slot na SIM kartu a tam vidíte, že se používá recyklované barely na vodu a dokonce také recyklovaný hliník. Takže tady je takováhle malá část, kterou máte v mobilním telefonu, se skládá z recyklovaných materiálů, než kvůli o těch větších částech. Takže vidíte, že některé části mají opravdu hodně těch teček a skládají se z mnoha různých recyklovaných materiálů. No a samozřejmě je tady recyklovaná také krabička, která je z plně recyklovatelného a recyklovaného papíru. To samé se týká také velkého tabletu Samsung Galaxy Tab S9 Ultra. Tady konkrétně máme, aspoň se tady můžete podívat, jak vypadá rozebraná, což je taky hodně zajímavé. A tady se opět můžete podívat, jaké všechny materiály jsou recyklované a použité na tomto zařízení. No a recyklace se nevyhýbá ani hodinkám. Také nové Galaxy Watch 6, tady má konkrétně ve verzi Classic, mají některé recyklované materiály, nejčastěji jsou to ty vodní barely, respektive barely na vodu, které najdete jak v rámu těch hodinek, tak v tlačítcích, což jsem teda nečekal, že to budou zrovna recyklované vodní barely, ale někdy se člověk diví. Díky za sledování tohoto videa, doufám, že vás to aspoň trochu obohatilo. No a pokud vás zajímá více informací o těch produktech, které jsme se teďka ukazovali v tom rozloženém stavu a spíše vás zajímá, jak vypadají v tom složeném, a respektive také co dokáží, tak vás odkážu na naše další videa na mobile.cz, kde najdete jak nové preview třeba nových Galaxy Watch 6, také Flipu 5, Foldu 5 a také nových Galaxy Tab S9 Ultra Plus a klasického tabletu. Takže těch novinek tady má Samsung opravdu hodně, rozhodně sledujte. Díky moc za sledování tohoto videa a zdraví do Soulu. Ahoj!